Ahoj, já jsem Mára a tohle je můj Cabin Zero. Konkrétně jde o 36 litrovou verzi a tenhle baťoch jsem protahal úplně všude, ať už šlo o letiště, nebo jako krosnu do hor, a nebo i jako plážový baťůžek. No a kromě toho, že jsem si ho já vždycky bral všude možně, tak zejména i moji kamarádi vždycky ocenili, že jsem měl všechno potřebné, od oblečení až po míč na plážový volejbal. Je to taková Hermionina kabelka. Na tomhle batohu mě baví hlavně ta jeho prostornost a jednoduchost. Má jednu hlavní velkou kapsu na notebook a vevnitř má ještě 2 kapsy na serepetičky. Batoh má tady vepředu i podélnou kapsu, do které můžete dát třeba knížku. Po stranách má tyhle super spony, na který můžete připevnit jak bundu, tak třeba mokrý ručník nebo plavky. No a ještě bych dodal, že má tady ty skvělý poutka, takže když s tím potřebujete je handlovat jak už v letadle nebo při přenášení všude možně, tak se dá vždycky dobře chytit a přenést. Díky jeho tvaru si s ním můžete úplně parádně zahrát Tetris v kufru u auta a vejde se skvěle i pod sedačku v letadle. Jeho jednoduchost může být i trošku jeho slabinou, protože nemá například žádný zádový systém. To může být v některých případech trošku nepohodlné, ale zároveň záleží, jak se do ní zabavíte. Batohy Cabin Zero jsou navržené hlavně pro cestování letadlem a tomu odpovídají i jeho rozměry. Vždycky je ale důležité si zkontrolovat konkrétní rozměry u konkrétní aerolinky, abyste s ním bez problémů prošli. Já používám nepromokavý vaky od Sea to Summit, abych všechno, co potřebuju, zabalil co nejkompaktněji a do toho batohu se co nejlépe vešel. Když je naplněný, tak mi skvěle posloužil třeba i při čekání na odlet.